get some tequila. Takže bazén, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme aktulky s takovým človíčkem. Britney! Jo! Legendární brambory, kdo si pamatuje. A hodně lidí se mě ptalo, že jestli Britney skončila, jestli o tom něco nevím. A takže prostě, že si zrušila ty nový dva kanály, měla se Borůvka, potom Britney něco. A teď má normálně Britney Swiftpau, má tam pár odběratelů, takže všichni fanoušci tam běžte a naklikejte jí tam odběr, pořádně jí tam kliky. Co nám řekneš, hezké Britney? Jo, takže nevím, chtěla bych vám tady úplně poděkovat, jestli se někdo půjde podívat na můj kanál, a nevím, proč jsem vyjela, ale dneska, pokud to můžu tak nějak uvést, jasně, budeme mít tady summer festivalové úkoly, které jsou shodou okolností, když jsme se bavili o těch bramborách, o bramborách. Já říkám, ne, přijdu za Britney. Ty já vůbec nevím, o čem jsou ty questy. Jsou o bramborách. To je zajímavé. Takže jdeme na to. Takový takový klikání, ne, jenom slyšíš. Mozart prostě na lesnici. Čiliš puč. Mně připadá, že hodně sesko tam má teďkon chyby a že tam jsou hodně názvy německý. To je švédský, nebo? Ne, tam to bylo německy. Je to ve švédštině. Tam, když se opravoval ten most Eponě, tak tam to bylo německy. Normálně jedna věc. Fakt? Tam bylo to přihláskovaný a takovýhle věci. Já jsem měla ve švédštině právě, protože se jsou až švédský a ono to je tak nějak... Takže teď koho dáme brambory, mám takový pocit? Já už jsem dohledala. Oh, mám potáto. Potáto. Když jsem si vzpomněla na potato vačer. Nenormálně, nějaká holka z potato vačerů napsala. Ahoj, v angličtině, ne, mi napsala. Ahoj, viděla jsem tvůj krásný kanál a my jsme se vrátili a teď napadneme i tebe. A já, díky, že jsi zdala záležet, že jsi mi vůbec napsala, ale vím o tobě pár informací, asi těžko. Jo. Protože Britney zná, že jo? Britney, ne, co to melu? Maggie, ne ty. Takže jako hezký, no. Ale jako prvně jsem se lekla, co to jako je, a potom mi došlo, že je to sranda. Just joke. Okay. Počkej, je to špatná strana. Já taky nevím, co. Taková dezorientace. Počka, co to vidím? Nějaká holka stojí na koni a normálně jela. Wow, to bylo zajímavé. Wow. Tady. Tady, kysičky. Okej. Okay. Asi budeme vařit nějakou polívku. Mňam. Je tady sporák, tak jako. Jo no. Teď to by dávalo logiku. Dobře, ty. Jsi nějaká chytrá. Musíme do města. Okej. Jinak, jaký máš název na... Omogonátka! Máš ty fanoušky! Omogonátka! Pardon. Omogonátka, pane bože, Natko! Natko, počkej! Stoj, Natko! Natko, počkej! Jo, já ji vidím a já taky! Já se dotkla jejího koně, pane bože! Ne, stavit. Co ti říkáš? Co říkáš na ty velšpony? Nový koničky? No, já nevím. Já bych si ho asi koupila, kdyby nebyli tak pomalí. Jo, ono to má rychlost jako normální poníče, což lidi moc nevěděli. Oni právě jim jako moc nedošlo, že je to poník hodně lidem. Taky Fjord je poník, takže. Aha. A ten je rychlej. Ale že jo, ten nemůžeš se s ním zapisovat na závody a takovýhle věci. No jasně. Na mě je to moc malý a takový... Nevím, prostě já v poníky nemám moc v oblibě. Mám jenom jednoho a to tak jinak. Jako je na ostrově chudák. Jinak těšíš se na to, na zvětšení stájí? Cože? Ty nevíš, že bude zvětšení stájí? Ne. To bylo na Star Stable, na stránce, na začátku roku asi, tak tam psali, co bude v roce 2016. Psali tam dvě nové oblasti, zvětšení stájí a potom questy s Annie. A to bylo asi všechno nějak tak. Wow. Ale fakt řeční stájí tam bude, se těším. A nový zvuky a nová grafika by nějak měla být. A o kolik míst? To právě nikdo neví. Jenom psali, že se to zvětší, ale aspoň tak o 5. Prosím. Aspoň o 50, nebo o 30. Počkej, cože mi jdem vařit, nebo... Počkej, já jsem si to teď nečetla. Já taky
já jsem se šla na koně, úplně pohádejte. Hej, vaříme. Jo, počkej, my fakt vaříme na toho sparáku. Vaříme, jak se nějaký... Ježíš Maria, uhni, no tak. Člověka mám jít. Já nevím, co dělat. Aha, tak dobře. Jsem tady dala. Baked potato. Mm-hmm. Na vaření brambor jsem já specialista, takže docela bych se měla stydit, že jsem to pokazila. A vás to samo děláte. Takže, follow, jasně, máme nasledovat jeho keci. Tak, který to zapálíme, protože potřebujeme. A kde mám sebrat tu bramboru? Tak, tady, u toho Marleyho jsou brambory, tak musím říct. Aha, jasný, to já jsem nevěděla. Jo, tak. Na konci těch questů dostaneš takovou hezkou čepici, uvidíš sama. Dáme bramboru do trouby, co zvládnu? Počkat, ne, nezvládnu. Dobrý. Počkat, já moc nevím, co dělat. Do herbs, tady, ty kytky máme vzít. Herbery. Já jsem vzala, ale nevím, co potom. Mix together and... Já to nestihnu. Ne, já to nestihnu. Tady. Přes ty lidi, pane bože. No, právě. Počkej. Jasně. Dej to sem. Ježišmarja, takhle to vypadá přesně v kuchyni, když Natka vaří. Spálí se to, nebo ne? Kam to mám dělat? Kde je ten recept? Já to nemůžu ani hejpnout tady. Ok, jdu zase odznova, protože proč ne? Je to zdravé. Správně. Všechno, co je zadarmo, to je zdravé. Potato. Já to ještě musím udělat. Ups. Kdyby počkám. Ještě mám. Jo, tak jdeme na další kvěstíček. Ok. Můžu zkoumat. Tady. Brambora! Čmojš. Tak, vezmu si... Oh, já tam na koni, ten já taky. Ty brambory jsou nějaký veliký. No, tam právě psali, že je to nějaký giant. We are giant. We are. Pardon. Lindsay Stirling. To už ne. Co to je? Tam je nějaká nová postavička? Co to je? Jo, aha, to je nějaká... Já jsem z mostu, tu není prdel. O, to se tady vybrá... Čepička! To je závod. To je závod s bramborama? Jo. To fakt, co to je? To musím dělat. To je hustý. Takový překvapení. Já musím všechno zkazit. A pane, to je úžasný. Bože, to je super. Jak lezeš na ty balíky. Jo, přesně, to je úžasný, pane bože. Doufám, že to bude jako race. Jo, to bude jezdit každý den. Jak poznáte Britney, že nezvládne ani jednu překážku. Tak. To je super, to se mi líbí. Jo, jenom jedna brambora. Brt. A už jenom každý dokončím. Každý má rád brambory. Už jsem si dlouho nevařila brambory. Mami. Chceš mi náhodou. Jo, víš, dáme si ten tady spolu. Počkej, jenom si čepičku. Tak a teď můžeme jít na závod. Teď to bude... taky byly čepičky, tak jsou i teď. Správně, brambor. Tak a teď, jelikož máme ty čepice... Tak si dáme spolu závod, protože musíme zase brambory. Jo. To umí Karol strašně dobře. Jo. Já taky ne, ale... Jedem! To dělám nejlepší. Já mám dva, to je špatný. Já jsem nejlepší zasazit brambor. Jo, zasazit brambor. Zostaneš za to. Počkej, tak. Proč jsem to udělala tak neinteligentně? Já taky, já jsem to úplně všechno přejela. Já jsem to projela tak hrozně dementně. No chybí ještě dvě brambory. Hej, ona je... Cože? Ty jsi první, jo tak, už jenom cíl. Jo, dobrý, tak. Já už jedu taky. Dej na tebe počka, mám jíba hodná. tak pardon. Tak to. Is winner. Wee. Pardon, moc to prožívám. Počkejte, je všechno?
To je všechno. To úplně jsem koukala na The Star Stable Show a tam bylo úplně, já úplně čekala, že to bude prostě, že to budou prostě dlouhý questy, ne? A na tyšku. Na tyšku, Ježíš Maria, promiň, ale to zní hrozně debilně. Ježíš, ahoj na tyšku. Takže doufám, že se vám video líbilo a že jste rádi viděli tady Britney. Já taky doufám, že jste mě rádi viděli. Já jsem tady ráda viděla tady Natku. Já jsem zase viděla ráda Britney, protože my jsme naposled videa. Aha, dobře. My jste naposled volali při tom videu Brambory, takže... Aha. Wow. To je dávno. Aha, takže my se tady s vámi loučíme a zatím čus. Čus. Čus.